Kdo pak by chtěl napadnout děti jako jste? Voldemort se vrátil. Blíží se pouska Harry. Měli bysme na ní být připraveni. Ale ne všichni tomu věří. To je veliká lež. Musíme se dokázat bránit. Boj začíná. Každá vzpomínka, k níž má přístup, je zbraň proti vám. Harry Potter a Fénixův řád. V sobotu ve 20:20 na Nově.